Roman Týc. Dobrý večer. Takže Roman je jeden ze spoluzakladatelů skupiny Stohoven, aktivistické, nebo jak je to správně, je to aktivistická? Jak to kdo popíše, ale je to umělecká skupina, kterou kdysi v bulváru označili jako gerilová. Gerilová, tak OK. Gerilová skupina. Já sám jsem ji zaznamenal právě z těch médií, ty různé akce, které se mi hrozně líbily. Já doufám, že se líbily nám všem. Je to něco, co jde jako proti tomu systému a zkouší ty možnosti, co ten systém, co ta naše společnost a ty pravidla, které tady máme, co unesou. A já si myslím, že to je něco, co je strašně zapotřebí, co hrozně podporuju. A co vysloveně generuje spoustu fuck-upů, respektive takových fuck-upů, díky kterým se může zase něco nového narodit a zlepšit. A nebo taky ne. A já jsem hrozně rád, že tady Roman dneska si našel chvilku, aby popovídal o něčem v oblasti eventů, co se třeba tak úplně nepovedlo. Takže já tady spouštím časomíru a let's go! Dost se to nepovedlo. Tak, budu dneska vyprávět o eventu, který jsme pomenovali Večer nejbizarnějšího porna. Abych představil trošku hodně stručně skupinu Stohoven, na pravý straně je vidět, jak skupina pracuje. Ono mnohdy vidíte vždycky už jenom výsledek a média nás vždycky označují za recesistickou skupinu. Není to tak, já vždycky, když to čtu, tak mě to vždycky trošku mrzí, protože my všechny ty projekty myslíme fakt hluboce vážně. Na pravý straně tady připravujeme projekt, který byl, myslím, náš šestý projekt, který se jmenoval Morální reforma a bylo to vlastně na základě setkání na dalším slajdu, já vlastně můžu, na setkání vlastně tady na konferenci v Žilině, která byla věnovaná tématu internet a svoboda. A tady jsem poprvé se setkal na levé straně s člověkem, který zásadním způsobem dal obrovskou ránu do té skupiny, která se do té doby zabývala vlastně teďko zpětně můžu říct tím aktivistickým kliše, tematicky, a on přišel do té skupiny vlastně s novýma tématama, ke kterým se dostanu za chvilku. Na základě setkání s ním, kdy on mě poslal SMS zprávu z mobilního telefonu kolegy, který stál vedle mě, tak tím vznikl projekt Morální reforma, což jsme rozeslali během dvou hodin, kdy David Rath měl projev v parlamentu, kdy vysvětloval, že to není víno, nebo že to nebyly peníze, ale že to bylo víno. Tak my jsme v průběhu tohohle toho jeho projevu rozeslali 500 SMS zpráv napříč parlamentem, víceméně vlastně i napříč politickýma stranama. Na stránce www.stohoven.cz můžete vidět mikrosajtu, kde vlastně se můžete i podívat, kdo komu co poslal na timeline. Na levé straně vlastně tohleto je příprava asi tak půl hodiny předtím, než jsme došli k soudu, kdy jsme vlastně obhajovali náš projekt Špinavý prádlo, což byly, jak jste možná zaregistrovali, červený trenky nad Pražským hradem. Vlastně lidi to brali, že si z toho děláme prdel, není to pravda, my jsme si vlastně oblíkli oblečení, který si oblíkala omladina, která vlastně usilovala o svržení systému, což tehdy byla rakousko-uherská monarchie. My jsme chtěli ukázat, že dneska přišla doba, kdy je třeba se nad tím systémem, v kterým žijem, dívat se na něj podobně kriticky. To setkání s Palem bylo zásadní, protože, a tam je důležitý ten datum, to je vlastně datum teďko fotky, který jsem našel, že jsem to měl uložený na Facebooku. On vlastně přišel s tématama, jako je obecně decentralizace, ale vlastně blíž nám začal vyprávět o tom, že existuje nějaká měna, že už to stojí dokonce $50 a že je to nějaký bitcoin a že existuje deep web a že jsou nějaký free markety, to znamená obchod, kde vám nemůže třetí strana vstupovat do vašeho obchodu, což je velký problém pro třetí stranu, což bývají obvykle státy, který tyhle ty transakce nemůžou zdaňovat. A najednou jsem si uvědomil, že to je obrovský téma, takže jsem Pala tenkrát z té konference, tak jsem ho přitáhl vlastně do skupiny a začali jsme to téma, uvědomili jsme si, že to je obrovský téma, který vlastně nám jako skupině přinese nějaký základ pro další avantgardní uvažování a přemýšlení.
Já sám funguji tak, nebo ještě jsem fungoval dřív tak, než přišel projekt Paralelní polis, že funguji v dvouletých periodách. 2 roky se věnuju sobě, 2 roky jsem se věnoval skupině Stohoven. Ve skupině Stohoven funguji jako starter, to znamená, že nějaký projekt vždycky se snažím nakopávat, rozjíždět a pak se chytají vlastně ostatní. Pokud se mi nepodaří téma nastartovat, tak projekt se nestane. Téma hackerspace. Palo říkal, je třeba otevřít Praze hackerspace. V životě jsem neslyšel, co je hackerspace, ale taky jsem nikdy předtím neslyšel, co to je Bitcoin, co to je Deep Web, co to jsou free markety. A protože Palo s Jurajem, což je druhý kolega ze Stohoven, provozovali takový hackerspace v Bratislavě, jmenoval se Progress Bar, tak jsem si říkal, to dává smysl. A začal jsem vlastně skupině Stohoven předkládat projekt takového hackerspaceu na steroidech. Vlastně něco, co by bylo několikanásobně větší, než by si sami hackři dokázali představit. Ale hlavně projekt, prostor, který by měl otevřený dveře, doslova, fyzicky, kterýma by mohli běžní lidi vstoupit do toho jejich světa, protože to jsou především IT vizionáři. Výraz hacker se dost mediálně zneužívá. Tím velkým tématem samozřejmě byly kryptoměny. Dneska už kdo viděl titulku Blesku před rokem a půl, tak si mohl všimnout titulku třeba zbohatl na Bitcoinu, koupil si Lambo. Takže to je už ta dnešní doba, ale tenkrát jsme vlastně uchopovali něco, co ta široká veřejnost daleka neznala. A jenom abych nás pochválil teďko zpětně, tak Česká republika je teďko první na celém světě, co se týče adopce Bitcoinu. To znamená různý subjekty, firmy a jiný a lidi, nebo prostě Bitcoin už dneska můžete užívat na různých úrovních a já dokonce jsem se rozhodl, že to vyzkouším i tak, že si zruším veškerý účty u bank a tak dál a nejde to. Ale tvářím se, že jo. Takže jsme se rozhodli, že otevřeme barák, ale co s tím? Spousta vlastně témat bylo hodně abstraktních a vlastně ten dům vzniknul právě proto, aby jsme dostředili nějakou komunitu nebo vlastně ty IT intelektuály, aby s náma vlastně pro ty výrazy budoucnosti hledali vlastně to, jak je pojmenovávat. A to je hodně velká výzva, obzvlášť když jsme se rozhodli, že celý projekt postavíme jako state free, to znamená, že budeme brát granty a budeme se snažit oslovovat tu komunitu, aby byla ekonomicky zodpovědná. A první, co jsme udělali, tak jsme oslovili Richarda Balouse, to je majitel La Fabriky. Já jsem to teda nevěděl, jakože on vlastní tu budovu, tam bylo asi rok a půl, tam bylo k pronájmu nebo minimálně rok. A nakonec jsme se dohodli, detaily teď jsou zbytečný. Aby jsme nalákali lidi, tak jsme vymýšleli, jak ty lidi tam dostat. Já už mám strašně málo minut, to mě mrzí teda. Společně s Progress Barem jsme vymysleli projekt, který jsme pomenovali Večer nejbizarnějšího porna. Ale měla to být jenom taková akcička, kde si pár uchyláků pustí prostě něco, co ani nepředpokládali, nebo ty ostatní by nepředpokládali, že něco takového existuje. Tamhle vlastně je popis, 90% z něho jste nikdy neviděli, o 95% ani netušíte, že existuje, 90% z vás po něm tajně touží, definitivně vyprodáno. Nakonec jsme teda, protože Paralelní polis má samozřejmě omezenou kapacitu, ale i přesto jsme vystěhovali věci z jednoho patra, což je coworking, a dokázali jsme připravit místo pro 250 lidí ze 7,5 tisíc, který o to projevili zájem. Ta rvačka byla opravdu brutální. A ten den se začalo v Paralelní polis plnit, chodili tam, tady je i laser, že jo, chodili tam zajímaví lidi, nečekaný. Nicméně, jako ale když si ale všimnete, tak jsem byl sám překvapený, jak obyčejný, běžný lidi bizarní porno zajímá. Tohle je tým, který to vlastně nějakým způsobem připravoval. Když se podíváte, tady jsem umyslně vlastně vypíchnul to LCDčko, že to opravdu fungovalo. Protože já jsem díky tomu Pavlovi Šináglovi samozřejmě tady musím poděkovat, protože veškeré ty fotky tady fotil Pavel, který fotí dnešní večer. A já jsem se teď, jak jsem se tím probíral, tak jsem viděl i důkazy, že opravdu to fungovalo. Problém byl v tom, že kluci z Progress Baru, vlastně v Bratislavě, perfektně jsme se na to připravili. Tohle to byla naše v coworkingu zrovna čerstvě najatá Iva, která byla v pozici community manažera, takže hned dostala první takovýhle job. A
důležitý moment. Uvědomili jsme si, že to je důležitá akce i v pornokomunitě. Přišla, to jsem ještě tou dobou ji neznal, pak jsem si ji nakoukal a velice šikovná a komplexní dáma, Angel Vicky. A problém byl, že samozřejmě možná už tady o tom byla několikrát řeč, že nikdy jsme takovouhle akci nepořádali, takže jsme nedokázali dobře rozfázovat přípravy. V době, kdy už se pouštěli lidi do baráku, tak v tu dobu ještě tady Pavel si úplně nebyl jistý, který kabel patří do který zdířky. Barák se naplnil. Samozřejmě my jsme poprvé v životě zažili full house, ale děvčata zjistili, že najednou se něco zaseklo. Problém byl v tom, že kluci z Progress Baru, z toho slovenského hackerspaceu, asi pravděpodobně se nikdy nedívali na porno, jinak si to neumím představit, protože oni vlastně připravili prezentaci, která byla online, a všechny vlastně ty videa z porna byly odkazy. A když vám do baráku přijde 250 lidí, kteří se připojejí svýma mobilníma telefonama, tak nám úplně kompletně skolaboval internet. Tohle je Palo. Tady jsou lidi. Palo se snaží rozjet porno. Ale jako, ono to nevypadá, ale on to opravdu zkoušel třeba hodinu. Pavel pořád zkoušel připojit projektor. Lidi tady třeba dole už začali tušit, že něco není v pořádku. A v ten moment nám všem došlo, že když Palo se snaží rozjet porno a Pavel v druhém patře, to jsou dvě patra, ještě bych chtěl upozornit, a Pavel není schopný zapnout projektor, tak Iva se začala potit a já byl úplně v prdeli, protože se schyloval opravdu k velkému trapasu. Co jiného to je? Problém byl, že si lidi koupili vstupenky. A tou dobou dokonce, my jsme ještě dokonce na tuhle akci, si myslím, že jsme na tuhle tu akci výjimečně přijímali peníze, protože možná někdo ví, možná ne, v paralelní polis se nedají používat jiný peníze než kryptoměny. Což vás samozřejmě nějakým způsobem limituje, ale do určitý míry je to výzva, kterou když překonáte, tak máte oproti konkurenci náskok. Problém je, že konkurenci to nezajímá. Lidi se začali nudit. Ty fotky, díky Pavlovi teda, díky tomu mi bylo ještě hodně horko při přípravách. A toho se chytil kolega Martin Leskovian, který se teda rozhodl, že když už jsme tam objevili, že tam je pornstar Angel Vicky, takže se jí bude ptát na příběhy z natáčení. Což samozřejmě znuděný geekové, který podle mě už viděli úplně všechno, tak si právě jako poprvé v životě zažívali přímo fyzickou konfrontaci s někým, koho do té doby sledovali vlastně na videu, takže to chvilku fungovalo. V druhém patře se tým kolem Ivy omluvil a mladí nadšenci do porna odešli neuspokojeni. V prvním patře se pustilo video s Lilliputem. V tu chvíli si můžete všimnout, se nám podařilo geeky uspokojit a upoutat. Úspěch to úplně nebyl, nicméně nakonec všichni byli vlastně spokojení, protože měli možnost dotknout Angel Vicky, vyfotit si na svůj Instagram a odejít s podpisem a být šťastní. Rozhodli jsme se, že uděláme reparát. A musím teda říct, že poprvé v životě jsem stříhal video, na který jsem se nedíval. Je to zajímavý zážitek. Sehnali jsme dramaturga, bylo by nekorektní ho teď jmenovat, který měl přehled, takže nastahoval nějaký objem videí a mě vždycky ukázali začátek a konec. Já jsem napsal titulek, třeba Piuk, a hned za to jsem střihnul první a poslední záběr. Podařilo se to, teď jsme vlastně to nedělali tak velkoryse, udělali jsme to jenom v jednom patře, stejně bylo vyprodáno, je to veliký téma, upozorňuji pro všechny, kdo chce zaujmout, určitě touhle cestou by se měl vydat. Nicméně, tehdy jsme objevili jednu zajímavou věc, tady vedle ještě lokálně jako náš soused je Hell, což jsou vlastně lidi, kteří se zabývají body modifikacema a jinýma pekelnostma. A tam jsem si vlastně uvědomil, jak strašně blízko mají geeci, hackři a body modifikátoři.
Skončilo to tak, že v paralelní poli jsme od té doby seznámení očipovali 50 lidí NFC čipama, který vlastně dělají v helu. Bitcoin je porno, já už jsem dávno přetáh, od té doby, co znám Bitcoin, už po večerech se dívám na grafy, je to mnohem víc vzrušující, doporučuji všem. A nakonec jsem chtěl říct, že vlastně nás zachránila Angel Vicky, do který bych to nikdy neřekl. A schránou.